kurýr pro paní baronku. Pustíme nejnovější černošskou muziku z Chicaga. Ten už další skotskou neocení. Pámo, pámo, komu nejsi? Ty tam přijdeš a já musím přijít. Zapomněl, že také kradete obrazy. Ovšem jen ze zdravotních důvodů. Hned se cítím lépe. A moderní, nechápeš to? Přiznej to, Randy! Taky si myslíš, že to zní jako průjem? Vůbec to nezní jako průjem! Jsou úžasní! Hahahaha!